kraví vajíčko jedno. Exkluzivně dostala to nejlepší. A já jsem taky a viděl jsem už jeho dnešního videjka s Vendou. Čau. No proč ty to máš za... Ježišmaráš, já... potom jsem všimla, co to máme nevím. Za oblečení. Jo, trošku to, jsem tam taková jako dvojitá, všimněte si, mám tam dvakrát M-ko. No nic, dneska tady máme video, kdy se budeme snažit tlousnout, což je super, ale jako štíhlá linie, jako vy... ty nohy jsou hezký, jo. Ten obličej a to tělo už je taky horší a má nějaký sprsklý rusce, ale to je jedno. Furt nejsem tady... moc tlustej. Moc nejseš tlustej, budeme tady mít závod, kdy vlastně tady poběžíme dolů, jo, upřímně to se spíš budeme kutálet, ale to nevadí. Musíme co nejvíce nezabrat, nabrat a pak se prostě spustíme dolů, skutálíme asi očividně, nevím jestli poběžíme, ale typovala bych, že prostě do nás někdo strčí a my půjdeme. A musíme dojít samozřejmě co nejdál, já už mám skoro, můžeme se tady kouknout, tyjo, lidi tady jsou celkem jaký bocůky, ježiš, no to je ale rysteminu, to je ale pupíček. Dobře, tak ne. Nevím, jestli bych v tomhle tom chtěla závodit, ale jsou tací lidi, kteří prostě třeba já nechápu takový ty soutěže, jak prostě musíte toho třeba co nejvíc sníst a takhle a prostě pak to snědí a já bych se asi pomlela, ty vago. Ale jako budíš, kdo... to má rád, mně to přijde fakt nechutný. Takže Vaky, tak. Já už ano. Mám první ty první viny, už si jdu koupit oh, tak já se jdu kutálit. Hovno, vy se fakt kutálíte. Dobře, takhle se v životě nekutálejte, protože to myslím si, že je dost nebezpečný, když máte nohy roztažený i ty ruce, ani ten kotol byste neudělali, jo? A myslím si, že byste asi přišli trošku o hlavu a bylo by to fakt divný. Ale to nevadí, pokud byste chtěli dělat klasický kutálit, kotouli, tak to asi šlo. Vymyslela jsem nový kotouli, kutáli. Takže jako budíš, získala jsem nějaký 3224 vinů, což je podle mě ta váha, kterou já jsem nabrala. My si můžeme tady pořít nejhoršího peta, což je za 5 kg, čo koupíme si rozhodně všechny 3, typuju, že tam můžete mít 3. Ježiš, to je slo. Tak ty peti jsou dobrý. Výjimečně, jo. Říkám, ježiš, i ta hýra. Říkám, lidi, tyhle peti jsou zatím nejhezčí, který jsem zatím kdy viděla. A zebra. Je možný, že už v nějaký hře třeba byly ty peti, takže je možný, že já je neznám, ale jsou fakt extrémně roztomilí. Až na ty ocásky, který jsou nahoře. Ty máš jaký gepí. Líbil bych se ti takhle. Jak to je roztažený. O můj bože, to je ta velikost jako 3XL, ne? Vůbec, 10. Nevím. 10. Vůbec jsem, ale tady třeba ty dvě týpky, ty vegaty jsou taky jako pěkný, ten týp, no ježišmarja. Myslím si, že v této hře není dobrý nosit jako, nevím jestli tohle je holka nebo kluk, ale asi holka, nosit jenom takový ty podprsenky nebo, no podprsenky tomu budeme říkat, tomu se nedá říkat ani tílko, ani tričko, ani nic takového. Čech to by vyteklo. Takový ty krop, ani ne krop to, protože tohle je fakt extrémně ještě menší, takže jakože to jo. Já se jdu kutálet. Bych se kutálet, já už mám skoro, ty bogo, ale ty peti jsou fakt jako hodně do... Tak teďka to je máně Mičuda. Teda země Mičuda. Mičuda. Ježiši. Máme tady i teda nějaký gifty, což je jako dobrý, jak jsme si jako něco vzali. Už jsem hubená. Díky tomu, že se kutálíme, tak vlastně hubneme, což je strašivý. Kdyby to tak jako bylo i v realitě, tak je to jako dobrý, ale bohužel tak to lidi nefunguje. To bych se kutálel pořád. Jo, bohužel tak to nefunguje. A máme tady konce i spin. Dávám si jeden spin. Co kdybychom získali to nejlepšího peta? Dobře, tak dostanu lucky, okej. Okay. Moc dobrý to není. Získali jsme, máme 16 000, můžu si koupit 3 pety za 5 000, což je dobrý. Já už mám 39 000 to vinu, takže já si kupuju to nejlepší, co si můžu vzít. Já jsem si vzala 3 za... Jo, většinou jsem získala Goroku, tak budu doufat, že budou lepší než ty, co mám, jo. Řešeny jsou to jako, aha, zebra je fakt dobrá, okej. Okay. Okej, okay. Ale zase tak nejsou hrozný, 2,70, 2,70, 2,70, okej, okay. Tak až tak jako lepší nejsou, ale to nevadí, zkusíme to znova tady nabrat, že jo, a kutálece. Oni se vůbec kutálej, mně přijde, že oni jenom žerou. Mně to taky tak přijde, no. Já jsem získal teďko gorilu a nějakého jaguára. Ta gorila je úplně k ničemu, ale no, jaguára mi to dalo. Já mám právě gorilku. A teďka nejím, proč nejím? Teďka se to seklo, sakra. Já mám taky takovej dojem, že oni ty týpci, co tady furt neustále s náma chodí, že oni mají jenom zapnutý auto eat. Protože ty si můžeš zapnout auto eat napravo a ta postava jenom chodí a žere.
nic tak víc. Tak to bude ono, mě se to seklo, já jsem se musela teda odpojit a znova připojit. A asi je to dost pravděpodobný, protože už Venda už jakoby dohnal a podle mě to je největší velikost, kterou vy můžete mít, to co má Venda. No, jo, já vám chci říct, proč jsi taková matrona, co to je? Už mi není vidět ani pusa. já jsem jak puk, koukni jo, na mě. Jo, ale fakt to vypadá, kdybyste snědli puk. Už. To je divný. Ale chápu, prostě ten krk už nemáte, už vám to zdalilo ten tuk. Jo. Oh, vy když se znova připojíte, tak vám jedou daily dárky znovu od začátku, což je celkem dobrý, sice jich moc není, ale to nefadí. Tože. Mám nějakých 32 tisíc teďka, jako nažráno, takže si myslím, že možná asi je šance, že se skutálíme a jdeme teda dál. Jak to vždycky makér řekne, že nažráno. To tak jako je, že jo. No je, no. Tak, teďka se tady skutálíme a teda pravděpodobně teda kolik vy najíte, tak to dostanete vy. Takže to je jakoby fajn, že to máte fakt jakože stejný číslo, že prostě to není krát něco, krát tamhle, to ne. Mně se Maki odemkla už Itálie, já už můžu do další lokace. Můžeš do další žerací země? Je, a tady žereš těstoviny, zmrzlinu, pizzu, protože to je Itálie, že jo? No jasný, chápu, já už se tady dokutálem, myslím si, že bych musela mít otřes mozku. Jo, já třebu 100 000 vinů, ok, tak to není až tak hrozný, teďka mám 72, tak to ještě trošku najíme a znova... Se sem teda dostanu se taky dál, protože bych to ráda viděla taky dál, že jo? Prej, najíme. Najíme, ano. Sežerem všechno. Jako mohlo by teoreticky to jídlo padat jako víc, jo? Protože jak jste tady ve více lidech, tak vám to sežerou. I když vy to žerete sami, jo? Ale i tak toho je málo. Prostě byste toho chtěli žrát víc. Máky chce furt žrát. Ano. Víc. Posledních pár otoček a budu mít teda otoček, budu mít pár. Co? Ještě jednou. Stihla jsem se párkrát otočit a teda už můžu jít teda do další zóny a další zóna je Japonsko, do toho potřebujeme 2 miliony. O můj bože, tak ta pizza vypadá velice dobře, nějaká salámová. Nevím, co je na tom talíři, to nevím, co je. Nevím. A mám tady podle nový mě, pety. To jsou nějaký těstoviny, ne? Yeah. A možný to jako je, jako, jo, špagety, to budou špagety jako bolon, no to jsou špagety s nějakou rajčatovou omáčkou, něco takového. Máme tady další pety, které jsou teda, už jako v celku drahý, i když jako máte tady za 35 tisíc, po případě ještě 70 tisíc, což je jako v celku dobrý. Já si možná koupím jedno vejce za těch 70 tisíc. Ježíš, Maki, já jsem teď zjistil, že můžeš dávat i ryberty. Ježíš, Mare, jako fakt. Jo, dal jsem si rybrt. A už jsem brňavej. No už moc ne. Už moc ne? Ježišmarja. Ok, já si rybrt dávat nebudu, protože typovala bych, že na něj nebudu mít. I když jako mám, ale asi to je zbytečný, myslím si, že to asi víckrát hrát nebudu. Ale jako dobře. Teďka aby to náhodou... Žeru hodně, ano. Aby to náhodou nebylo o tom, že čím víc máš rybrtu, tím budeš větší. Hele, podle mě asi ne, i když jako možný to je, ale nevím. Já se možná jdu skutálit, Vendo. Jdu se skutálit, já mám ještě za nějakých 25 minut nějakých jakoby krát dva viny, takže to je jakoby dobrý. Ale jako 2 miliony asi rozhodně nenašetříme. Teďka se kutálem z jedné strany na druhou, připravím si jako pingpongový míček. Ježišmarja. Škoda, že ten panáček se samostatně jako nekutálí trošku rychlejš, protože to extrémně pak tady už, jak vidíte, že už mám jakoby 300, tak už to jede strašně pomalu, nech se otočí někam, takže to je takový napad, ale jako, no, co se dá dělat, že jo, asi nic se nedá dělat. Získala jsem ještě 5 kilo, tak to ještě tady dokutálíme, že jo. Budu mít teda... Kolik jsi vůbec měla toho jídla v sobě? Ježiš, nevím. Já jsem měla teďko 200 tisíc. To je hodně. Takže já to si zkusím, tam až dojdu, no. Já si cca 56 bych typovala tisíc, jo. Takže okay. Není to o moc, hodně, ale extra, jako dlouho to trvá, než prostě tam se dokutálíte, chápeme se. To prostě to trvá. Já si koupím ještě jednou teda vajíčko za těch 70, že bych to spíš chtěla obdivnit za těch 70. Oh, máme tygříka, ten rozhodně bude už lepší, protože je to uncommon, takže to je skvělý. A dává 8,59, což je skvělý. Skvělý, o hodně lepší, takže tím pádem, až tě můžu jedno, ok. Tak ještě poslední vajíčko, který koupíme za 70, aby jsme to obměnili. A máme teda zase žábu, která je furt lepší než vlastně zebra, takže máme tygra a dvě žáby. Ty kráso.
pětiny jsou trošku jako větší. No. Maky, hádej, kolik mám? 401 tisíc. No tak očividně, když jsi říkal, že máš 200, tak je to krát 2, tak asi budeš mít 401 tisíc. To je ono. Já jsem dostal zmrzlinu jako peta. Ježiš, vidím, taková malá, škoda, že ty pěti fakt nejsou větší, takhle prostě čumte, to je prostě jak kostka cukru. Oproti vám, jo, prostě kostka cukru, že prostě to je fakt jako malý. Že se to třeba nezvětšuje s tebou. To by bylo extrémně dobrý, ale bohužel no. Já dám asi pravděpodobně poslední jízdu, takže taky našetřím nějakých těch 200, aby se neřeklo. Poslední jízdu, kutálející jízdu, aby se neřeklo. A vlastně dáme asi konec. Vlastně tady jenom žerete. Je tady teda auto i, což jako rozhodně se vyplatí, když prostě chcete jako být nejlepší třeba na serveru nebo prostě tak. Ale nevím, já ráda teda chodím, teda aspoň trošku vykazuju nějakou tu aktivitu, že jo, při tom jedení a už se kutálím. Ty jako takový vozembou, to je hrozný, jako spadnout ze schodu bych třeba nechtěla. Kutálím se, ale furt se nezmenšuju, takže to je taky takový blbý, ale... A možná už se zmenšuju trošilinku. Dlouho mi to jako ta váha vydržela. A teď si říkám, když už jako se dokutálí. No to strašně dlouho trvá, já jsem teďka jak měl 200 tisíc, tak já jsem se kutál strašně dlouho. Jo, ten začátek byl jako fakt jako rychle a teďka už prostě, prosím, už se kutálí, jo. Škoda, že vás to tam neteleportne a nemá to tak jako rychlejší, no, bohužel. Bohužel, můžeme si teda vzít další ryber, což máme 200 ryber, typ jako další dárek, máme 250 vinů, což vám nic moc nedalo, mám skoro 5 kilo vinů, takže si koupím nejlepší kravý bajíčko jedno. Exkluzivně dostala to nejlepší. Jak si srandu. 1% jsem na to měla. Myslím si, že co to bylo? Huge rainbow fish. Ho, vidíš, 1% dává krát i 21, já jsem spokojená takhle na závěr, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a žijem teda ty oči, jak jsou rozkočičkovaný, takže tak, mějte se krásně a čus. Já tě plesknu, čus.